Takže zdravím. Já vám teďka ukážu, kde je na Hondě 750 Shadow karburátor. Já ji mám z roku 97 a při projíždění návodu tam bylo napsané před zimou pouze vypusťte karburátor. Ale nebylo tam napsané, kde je, proč se to dělá a podobně. Prohlížel jsem internet a tam nikdo nemá jediný video o tom, jak se takový karburátor vypustí. A zjistil jsem, že karburátor je tady to, nebo karburátor je tohle celý, ale tady tímhletím se vypouští, tady tímhletím šroubem. Takže já ho povolím a začne mi kapat benzín. Si tam dám hadr. No a k mému zjištění jsem zjistil, že ta motorka má dvě vypouštěcí nádržky na benzín, takže jsem musel oddělat tady vzduchový filtr. I když jsem ani nemusel, stačilo oddělat tenhle ten šroub a vlastně to jakoby lehce vytáhnout a v podstatě tady za tou hadičkou není vidět, sakra, posvítím, tak tady ten šroub, jak na něj teďka přímo svítím, tak ten je vypouštěcí šroub pro tu druhou hadičku. Jo, ten co je, teď se zaostřil, jo, tak to je on. Takže druhý vypouštěcí šroub. Takže je vidět, jak velmi dobře to Honda vymyslela. No, tak doufám, že to někomu pomůže.